Ahoj, čuk čuk. Už je po všem, můžeš stávat. Tak jo. Když se probudíte, tak uvidíte, že není nic než jenom to, co je. Kolem se podíváte a to je všechno. Že není minulost, že není budoucnost, že kořen veškerého utrpení a bolesti je, protože nežijeme teď. Protože pořád někam běžíme, protože se pořád za něčím honíme, protože pořád jedeme v té mysli, prostě v té mysli, to je ten matrix, ta dualita. Ale opravdu je probuzení, tam vlastně nic není, nic. A přesto všechno, všechno jenom je. Nic není od ničeho odděleno. A je to dokonalý. Nic nemusíme dělat. Všechno jenom je. Takže prostě proč se neprobudit? A s důvěrou přestat dělat to, co dává smysl. Ale protože to je furt ta mysl, že jo? V té mysli. Ale dělat to, co nás baví. S důvěrou. Opustit ten systém. Dělat jenom to, co nás baví. Nemusí to dávat smysl. A život se u nás postará. Život se o nás postará. Vždycky. O všechny. Všechno jenom je. Není pravda. Není lež. Není dobrý, není špatný. To hodnotí všechno ta mysl. Není bohatý, není chudý. To je všechno dualita. Není dávající, není ten, co bere. To jsou všechno jenom věci, kterým věříme. A pak se nám dějou. Ale my nemusíme ničemu věřit. A může se všechno dít pro nás. A vždycky se všechno děje pro nás. My nemusíme nic dělat. Stačí jenom být. A my jsme, a to je ta hra, si hrajeme s tou myslí. Ty naše myšlenky vlastně tvoří ten náš matrix. A je to v pořádku. A v tom probuzení nic není. To všechno jenom je. A je to dokonalé. A pozor na to, že je tady spousta různých koučů a těch, kteří nabízejí řešení na problémy, které nejsou. Vlastně jsou to takový pracovníci toho Matrixu. Oni vlastně vás baví, protože rezonují s tou vaší myslí, s těmi věci, které říkají. Tak vás to jako uspává, ještě mají takovou energii, fajné. A zase to člověka úplně uspí. Jo, tohle se mi líbí, tam jdu. Je, sluníčko, láska, je. A je to taky v pořádku. Ale pak, abyste furt nehledali, protože všechno, co je, jenom je a je to v pořádku. Všechny emoce. Všechno prožívání, všechno jenom zkušenost, všechno jenom je. Všechno je stvořeno.